These stories are inspired by the actual case files of the Office of Scientific Investigation and Research. Previously on Psi Factor. Co se stalo jeho ženě a dceři? Byli na železničním přejezdu. Tyrák to neubrzdil a zezadu je naboural. Hodilo je to pod projíždějící vlak. Pane bože. Nenašli už po nich ani stopu. Víde s půl oranžovaným, snídaj jim nezachvíli. Teď moc nám chybí. Katrin! Nicole! Miláčku, čekali jsme na tebe. Vždycky jsem to cítil. Věděli jsme, že se nikdy nezdáš. Teď je tady zima. Hned přijdu za vámi. Kde jsi se zdržel? Neboj se. Teď je pomoc. Nemáte se čeho bát. Antone! Antone! Počkej! Jak ho teď dostaneme zpátky? Možná nijak. Přijde mi to symbolické, že stojíme zde, na tomto přejezdu, kde neustále proudí lidé. Míjejí nás, tak jako lidé v našich životech. Anton byl pro nás vzorem. Svou pokorou, svým humorem a nekonečnou schopností rozumět. Díky němu jsem chtěla být lepší. A jsem mu za to vděčná. Před 3 měsíci, když jsme ho ztratili, jsme nepřišli jen o kolegu, ale i o učitele. A především o vynikajícího přítele. Výpka číslo 3, kde to je? Ta je tady. Ale nikdo tam k němu nesmí. Anton. Jeden pracovník Osiru bojuje o život. Jsou tu otázky. Může láska sahat až za vědomí? Může jít za hranice prostoru a času do další úrovně existence? Dohlížej na nás naši milovaní zesnulí a přišli by za námi. Kdo ho přivezl? Kde se tu vzal? To nevím, zrovna jsem nastoupila. Tak řekne mi někdo, jak se sem dostal. Prosím, nekřičte tady. Promiňte, jste z rodiny? Ne.
Žádnou nemá. Jsme přátelé, vy jste ho přijímali. Ne, když jsem ráno nastoupil, už byl tady. Přišel dolů na pohotovost. Nedokázal sám dýchat, natož chodit. Možná ho tam vyložila jiná služba. To se někdy stává. Nikdo neviděl, jak se tam dostal, ale zjišťujem to. Co mu je? A co všechny ty přístroje? Připojili jsme ho na ventilátor. Má stagnační hypoxii, nedostatek kyslíku. A příčina? Mohl být na nějakém studeném místě nebo strávit dlouhou dobu bez nejmenšího pohybu. Víte něco? Bude v pořádku. Zatím jsme ho zrelaxovali, aby lépe snášel ventilátor. Musíme postupovat postupně. Řekl něco, než jste mu zavedli kanilu? Ne. Ani slovo. Tohle jsou jeho věci. Bezva, díky moc. Tak se podíváme. Jo. Entonův komlink. Měl ho, když zmizel v oblouku. Kde je zbytek? Tam, odkud se vrátil. Píte, kde je? Můžu ho vidět? Jak jste zjistili, že je tady? No víš, někdo nám zavolal. Tohle už mi nikdy nedělej. Je tady. Váš přítel je tady. Tajemce. Kdo volá? Váš zmizelý přítel se vrátil. Potřebuje pomoc. Kdo volá, prosím? Je v Larksburské nemocnici. Zkusím získat hlasový otisk. Odkud volal? Z telefonního automatu na pohotovosti. V centrální laborce mi to přesměrovali. Tak fajn, aspoň něco. Chutná ti? Jo, asi jako lepidlo. Tohle nedává smysl. Pokud ten volající něco skrýval, proč vozil Entona do nemocnice? Já vím, scháněl jsem nahrávky jejich kamery. Ztratili se. Samozřejmě. A co když se Enton zjevil v té nemocnici, pak by ho nikdo neviděl přicházet? Nemáš pocit, že by si někdo všiml, jak se tam zhamotňuje? Teď je nejdůležitější Entonovo zdraví. Pak můžeme dumat, jak se tam vlastně dostal. Jasně. To nás nenapadlo. Nedokážu tu jen tak nečinně sedět. Chci, aby se Enton uzdravil, ale tohle musím vědět. Jo, když pochopíme, co se stalo, můžeme mu pomoct. Dobrá, takže Enton vstoupí do oblouku, zmizí a vynoří se někde jinde. Víte, mohl někdo navázat na tvé výzkumy? Všechno jsem uvedl do zprávy a ta je v centrále. Co když to byl... Někdo od nás z úřadu?
Pardon, doktor Thomas? Jak mu je? Stále je bohužel hypoxický. Ale je při vědomí. Při vědomí? Ano. Anton. Ne, nesnaž se mluvit. Je to dobré, jsi v nemocnici. Dobře. No, tu máš. Catherine. Jeho žena. Myslel jsem, že žádnou nemá. Zemřela už před 12 lety. Spolu s jejich dcerou. Antone. Antone, vzpomínáš? Nečo? Franku, chyběl jsi nám při tom obřadu. Ano, nevyšlo mi to. Kdy se z toho stalo oficiální vyšetřování? Máš něco proti? Radši zařiď, aby se vrátila pojízdná laboratoř. Jasně, Franku. Jen co nebude potřeba k záchraně Antona. Necháme ho převést na soukromou kliniku. Budu hádat. Na neznámé místo, kde se ho nebudeme moct vyptávat? Ne. Někam, kde dostane nejlepší péči. To chceme oba, nesnad? Doktorka Claire Davisonová. Doktor Eric Thomas. Jsem Antonova osobní lékařka. Dovolíte? Hypoxie? Pro barvení kůže je spíš do růžova než do modra. To je divné. Chtěla bych mu vzít krev a udělat si pár testů, když dovolíte. Všechny krevní testy jsme provedli. Máte povolení tu ordinovat? Ne. Víte, Anton prožil něco velmi zvláštního. Konkrétně. Ono se to dost těžko vysvětluje. Byla bych klidnější, kdybych ho mohla vyšetřit. Tedy na pacienta bez příbuzných má spousty přátel. Jen chci mít jistotu, že pro něj všichni chceme to nejlepší. Doktorko. Pardon. Pane doktore, srdeční selhání na šestce. Antone. Jako dítě jsem ukradla žvíkačku. Táta mě přinutil ji vrátit, přiznat se a omluvit se. Od té doby jsem nekradla. Až do dnes. Claire, máš ty krevní testy? Ano. Podle Thomase je Anton hypoxický. Víš, taková krev je tmavá, skoro černá. Ale tahle je spíš karmínová. Proč to? Normálně. Odnáší krev do plic oxid uhličitý. Jenže u Antona jeden atom kyslíku ještě před vydechnutím odpadne. Jeho krev tak místo oxidu uhličitého produkuje oxid uhelnatý. Otrava vlastní krví? Oxid se kumuluje a při tomhle tempu... Kolik má času? Ještě jsem nezažila, že by oxid uhelnatý vznikal interně. Pokud nenajdeme nějaký způsob, jak... Týden. Ne, to ne. Ale spíš míň.
Neboj, Antone, Claire si tě vezme na starost. Nejdřív ti vytáhnu z krku tu kanilu, ano? Takže hezky zhluboka vydechneš. Můžeme? Teď. Co to děláte? Dýchej, Antone, zhluboka! Běžte od něho! Přísun kyslíku ho zabíjí rychleji než vzduch. Co se děje? To nic, pšt, to nic. Poženu vás před lékařskou komoru. Žádala jsem vašeho šéflékaře o povolení. I kdyby vám to povolil třeba sám papež, zmizte z oddělení. Už odcházím. Neopouštěj ho. Postupně se mu začnou kalit myšlenky. Bude čím dál zmatenější a sklíčenější. Až se úroveň kyslíku v mozku dostane pod kritickou mez, upadne do komatu a zanedlouho konec. Jen když nezvládneme otravu oxidem uhelnatým. Kdyby pocházela z vnějšího zdroje, šlo by to. Ale samovolnou otravu neznám. Nemůžu mu pomoct, když mě k němu nepustí. Mluvila jsi s vedením nemocnice? Už dvakrát. Ale nasadím ještě jiné páky. Pardon. Hele, Antonovy problémy nejsou jen tělesné. Musí to souviset s tím přenosem. Předpokládejme, že ten telefonát byl od někoho z úřadu. Na tvém místě bych o tom teď s nikým nemluvil. Co se týče Elsingera, pokud můj výzkum nepoužil přímo on, tak ví, kdo to byl. Pořád stejné. Lindsay. Nevím, komu věřit. Ty už máš přece něco na svědomí, tak se tě musím zeptat. Volala jsi to ty? Ne, ale mít tu možnost, tak to udělám. To je fér. Nemohl jsem je najít. Antone, to nic. To je v pořádku. Víš, kde teď seš? V nemocnici. A víš, kdo jsem já? Nicole, tolik jsi vyrostla. Ty nejsi moje dcera. Lindsay. Ano. Vítej zpátky, Antone. Mete. Ještě mi dlužíš $20. Antone, víš, co se ti stalo? Stál jsem před obloukem. Catherine a Nicole byli uvnitř. Šel jsem za nimi. Byli blízko. Ale nemohl jsem se jich dotknout. Báli se. A já tam stál. Chtěl jsem ven. Vzbudil se tady. Musím se k ním vrátit. Prosím. Děláš úklid? Ne. Tohle jsou protokoly o zmizení Antonovy rodiny. Aha. V
tom autě je viděli naposledy. Kde jsou zprávy o počasí? Chybí tu spousta údajů, včetně hlášení. Nevíš, kdo to vyšetřoval? Ne, to jsem tu ještě nebyl. Já to nechápu. Anton tvrdí, že je v oblouku viděl. Mohla to být jenom iluze. Možná ne. Pane, vyprošťovací nůžky. Jsem doktor, mohu pomoci. Čo nevím, se zadu do nich vrazil nákladňák a nadspal je pod vlak. Musíme je dostat ven. Pomůžeme vám, ano. Teď ještě chvilku vydržte. Pokud jo, tak se nehýbejte. Nehýbejte se, pomůžeme vám. Pane Bože, tohle to je naše auto. Moje dcera, Nitrin, Niko. Bože, nechte mě, puste mě tam. Kde jsi? Anthony. Co je? Co se děje? Co je ti? Můžu se podívat? Jak se to stalo? Nevím. Čtyři zlomená žebra. Ale vypadá to na čerstvé zlomeniny. Jak se to stalo? V tomhle věku? Pád nebo nějaký silný úder. Proč nám o tom Tomes nic neřekl? A proč se nezmínil o otravě oxidem uhelnatým? Druhý kiks. Třetí nedovolím. Doktor Edl na ošetřovnu. Doktor Edl na ošetřovnu. Hej! Ty ho znáš, toho chlapa s bratkou. Bavili jste se spolu v tom Mendozově případu. To byl on? Nepouštěj ho Kentonovi. Proč? Co je zač? Je z armády, nevím, jak se jmenuje. Kvůli němu si chtěl, abychom vycouvali. Doktor Tomes je taky z armády. To nevím, proč se nezeptáš jeho? To bych ho nejdřív musel najít, ale nemůžu ho nikde sehnat. Doktorka Davisová získala povolení ordinovat. To nestačí. Jestli víš něco, co může Antona zachránit a tajíš nám to, tak přísahám. Co chceš vědět?
Je nějaká souvislost mezi obloukem a tím, co se tehdy stalo Antonově rodině? Chci mluvit s vedoucím případu. Ale ten ti nepomůže. Proč ne? To jsem byl já. Tihle tři vědci vstoupili do oblouku. Za dva týdny se zase objevili. Doktor Neil Alfred byl nalezen ve Victorii. Daniel Hatfield v Ženevě. A Lucy Silvestrová v Bermudském trojúhelníku. Dlouhá cesta domů. V těch místech jsou silná magnetická pole. Ano. Tvůj výzkum nás navedl správným směrem. Aspoň k něčemu to bylo. A kde jsou teď? Během týdne zemřeli. Na stejnou otravu oxidem uhelnatým? Ano. Mysleli jsme, kdyby se nám povedlo přesně napodobit podmínky, za kterých Hendrixovi zmizeli, že bychom otevřeli další portál a přivedli je zpátky, takže umístili jsme zbytky jejich auta přesně tam, kde došlo před 12 lety k havárii. Kde jste vzali potřebnou energii? Místo srážkového tření jsme indukovali infračervené světlo. Podobně, jako se o to snažil kdysi ty. Pak jsme to zapnuli a čekali. A Anton se prostě objevil na zadním sedadle. Jenže elektromagnetické záření zbytek té nahrávky zničilo. A co Catherine a Nicole, Franku? Nic. Je tady. Dobře, něco zkusíme. Je tady. Jo, to už je lepší. Je tady. Váš přítel je tady. Na jibce. Je tady. Váš přítel je tady. Na jibce. Curtis, rád tě vidím. Kde je Anton? Na jibce. Proč jsi nám to prostě neřekl? Chtěl jsem zůstat co nejdéle stranou. Jenže Anton byl nemocný. Vyžadoval pomoc. Měl jsi nám věřit. Riskoval jsem, když jsem ho vzal do nemocnice. Jak jsi mohl využít můj výzkum beze mě? Měl jsem u toho být. Tady nejde o tebe. To je fakt. Jde o Antona. Nic, Wesley. Archiv Osiru, oddíl 6. Nazdar, láska. Ty všivá potvora. Osminohá přítelkyně, to je výhoda. Ty prasáku.
to ještě zmagnetizované. Ne? Zbytek komlinku. Anton se objevil na zadní sedačce, že? Jo. Je tu málo místa, proto si zřejmě zlámal žebra. Ta nebude Antonova, je jí tu moc. Ne, nevrátil se sám. Tak tady jsi. Lhal jsi nám. Musel jsem. Poslouchám. Už 12 let hledám Catherine a Nicole. Mohli by nám toho tolik říct. Odpovědět na otázky, o kterých ani netušíme. Ale teď. Catherine Hendrixová se vrátila s Antonem. A během těch 12 let nezestárla ani o den. Ale proč si nám to neřekl? Chtěl jsem zamezit možným komplikacím. Tvůj kámoš z armády. On ji chce, viď? A když to nevíde, vezme si Antona. Bez ohledu na to, jak. Kde je Catherine? Bezpečí. A co Nicole? Nicole se objevila na místě spolujezdce. Přesně tam, kde byla před 12 lety. Víš, došlo k promáčknutí střechy. Takže, když se tam zmaterializovala, byla v autě. Mohli jste to předpokládat? Ovšem. Jenže jsme nepočítali s tím, že se s nimi vrátí i Anton. Kvůli němu se posunula sedačka a zároveň i Nicole. Ví to matka? Ne, ne, ne. Sama se ještě nevzpamatovala. Neví, že uběhlo 12 let? Ten šok by nepřežila. Měl si ji aspoň umožnit, aby viděla manžela. Franku, Anton tady už přece nemusí být moc dlouho. Netroufám si ji přivést. Budu počítat. Nicole, Joanne Westerová, 16 vědců. Kolik lidí ještě musí kvůli tvým pokusům zahynout? Nebyl u toho svědci. Jak dlouho už tady je? Možná hodinu. Zlomená páteř. Mezi druhým a třetím obratlem. Je v komatu. Musíme ho odtud dostat. Převoz ho může zabít. Claire, co pro něj děláš? Peru teď do něj infúzně oxigent. Ale není to ještě odzkoušené. Problém je v jeho metabolismu, ne v krvi samotné. Myslím, že bychom se měli začít připravovat... Tohle neříkej! Neopovažuj se to vzdát! Uklidni se. Co to děláš? Odcházím. Jsme tady. Na nic. Víš, často mluvíš o prioritách, ale přitom stavíš svoje ego před celý tým. Pokaždé. Už s tebou nemůžu dělat. A ty jsi snad výhra? Vrať se na zem. To ty jsi nás zradila. Nebudu sledovat, jak umírají lidé. Podívej se, co je Antonovi. Nechci se dívat na to, jak se znovu odehrává tentýž scénář. Hmm.
pomáhej mi! No tak... Nemůžu tu zůstat s tím, že mi nikdo nevěří. Já to zkusím. Opravdu, Linci. Promiň. Chceme s Mattem zajít kvůli Antonovi za Elsingerem. Musíme to probrat, když taky? Chci tu být, až se probudí. Přece mu musíme pomoct. Řada pacientů si pamatuje, že je někdo navštívil. Když přijde Catherine, něco se stane. Ne, nebudu ubližovat Catherine kvůli nějaké teorii. Tak zdvojnásobte ochranku, co říkáte? Když toho chlapa vylákáme ven, mohli bychom ho dostat. Je čas, abys otevřel její klec, Franku. Je to jediná možnost. Nemůžeš ji chránit navždy. Musí to vědět. Slyšíš mě, to jsem já. Catherine. Měl by ses už probudit. Okolí zajištěno. Příští spojení v 16:00. Rozumím, konec. Nick už není. Můžeme ji už přivést zpátky. Nicky. Nicko, počkej na mě. Nicko! Stoupá mu puls. Ne, prosím. To ne. Nicole. Neodcházej. Teď ne. Vrať se, tati. Neopustím tě. Tam tě bude líp. Máma tě potřebuje. My tě taky potřebujeme. Bojuj, Antone, nesmíš umřít. Ochrana na schodišti prolomená. Miláčku, prosím.
doktory! Je po všem. Slyšel jsem výstřel. Utek. Vážně? Vrátím se k Antonovi. Půjdeme domů. Ahoj. Ahoj. Katrin. Díky. Žije. Že ano. Závěr protokolu, tady Frank Elsinger. Náš přítel nám prozatím unikl, ale snažíme se ho s federálními orgány najít. Mezitím Anton a Katrin Hendricksovi dostali ochranku. Příští týden je vzpomínkový obřad za jejich dceru. Případ 751-718 je po 12 letech oficiálně uzavřen. Elsinger, konec. Když vidíme lidskou tragédii, musíme se citově uzavřít, abychom dokázali vzdorovat bolesti. Řada lidí vezme za vděk čímkoliv, aby toho dosáhla. A někteří z nás kvůli tomu zajdou opravdu daleko. Pro Faktor psí Dan Aykroyd.